Čau te lidi. Tak odposledně jsem vlastně nic moc neudělal. Jenom jsem vyšel z toho dungu, který jsme tam měli ve dvou dílech. A prodal jsem věci, co jsem tam nalútil. A to je asi jak všechno. A tady v té mapce, pardon, nám zbývá poslední dank projít. To je, myslím, tady tenhle. Nějaký zase chrám nějakého toho boha, bůh ví kterýho tentokrát. Já tam mrknu, on by měl být kraťoučkej. To je jediný, co vím, že to není na dlouho, doufám. A mrknem tam a pak bych chtěl ještě stihnout se podívat do té další oblasti, která se jmenuje, no, jak ona se jmenuje? Svobodný přístav, myslím, že to je, tam jsem ještě vůbec nebyl. Co je to za boha? Jo, chrám slunce. Či to jak z nějakého Vinetua. No, Apache a chrám slunce, nebo to nebylo ve Vinetuovi, no, možná to bylo v něčem jiném. Neba. I jak, že tady nic není. No, sakra, já to tady rychle proběhnu. A já jsem si ty spely možná mohl zakouzlit venku. To by možná nebyl úplně blbej nápad. Doufám, že kluci tady vylezou a kouknou na mě. No, nemusel si po mně hned střílet. Jo, tohle by šlo. Tak co, půjdou další? Tak pojďte, kluci. Pojďte. Jau. No a to je tenhle hajzl. No, já se ani nevokouzlil, já jsem to vykašlal, já jsem vběhnul jak blbec. No. Tak to jsem neudělal úplně fajn. No. Tak já doufám, že to projde. Ale to... No, vlastně začíná být nějak hodně. O bože. To si děláte srandu, tak tohle není úplně dobrý. Jo, vlastně začíná být už hodně, fakt jako hodně. No, tak tohle se tak trošku bojím, že jsem pokazil. Ty vole, já to netrefím. Já to prostě netrefím. No. Tak tohle nevím, jestli je úplně dobrý. To asi budu muset nějak střihnout a udělat trošku inteligentnějc. Tak jo, já už jsem tam pár monků vybil. Víceméně úplně stejnou taktikou, akorát tentokrát jsem to neudělal tak špatně. A ještě se tam potřebuji teda podívat, co tam zbylo. Musím se nabafovat tady. Nezapomenu tady ani na kleričku, aby mi tady hodila nějaký požehnání. A tohle. Sejvnu to a půjdu se tam podívat, co tam ještě zbylo. No, vás tam zbylo ale hodně. Co, budete někdo za mnou, nebo nepůjdete? Zkusíme tady na mílí teď konec tady trošku pobít. No to celkem na ty monky platí hezky, že tam naběhnu. Když tam teda není úplně moc. A prostě to je nasekám. No jasně, to je úplně jiná tady. Myslím si, já nepřestřeluju a prostě přijdu a buchy buchy. Buchy buchy někdy funguje, no. Musíte se trefovat, ale kluci. No, super. Víš, já ta klerička by musela dostávat takový... No, teď to asi radši healnu. Protože to by muselo padnout dobře. Pojď ty hajzle. No, tak jasně, že jí sundal blbec jeden. Ale ten vypadá, že to je aspoň v této místnosti je poslední. No, super. To polútím rychle, půjdu se ještě ven restnout, protože tady ještě očividně něco je, protože nemůžu restit tady. Takže restnu venku. A uvidíme, jak je to tam velký, no. Ale já říkám, já jsem koukal na internet,
že to tam fakt mělo být velice malinký dům, jen pár místností. Uvidíme, ale jestli všude budou tát ty mniši, tak taky potrvá 2 hodiny. Ne, doufám, že ne. A očividně to vběhnutí na mnichy funguje, že přijdu a zbuchám. Očividně to je nic špatný. A to nic není, ale tady nic máme. Peníze. Tady taky nic. Nic, OK. Co máme tady? Máme tady něco? Nemáme tady nic. Taky nic. A jak se tady chodí dál, ale sakra. To jsou dveře a tady. To jsou tajné dveře. Takový hodně nenápadný, to je s tou mapou, jako. Co už. Já jsem se lek. No, ale každopádně Minotaur King. Ten pán vypadá celkem na prděně. Tak uvidí. Aha. To má HPček jako, no, fakt hodně. Uvidíme, no, co zvládnem. Oho, tak to si děláš srandu, kámo. Který teda pořádně tady nabil. Co jsi to hodil? Něco zhodil, ale nevím co. Co to na mě házíš? Tam něco kouzlí, ale... Wow. No, tak takhle to nepůjde. No, vzhledem k tomu, že už Minotaur mě dvakrát zabil, tak si nejsem jistý, jestli má cenu ho tady mlátit. A já jsem zkusil ho tady glitchnout, on je tady za tou zdí. A chci mu tady vykrást pokládky, že by to možná mohlo projít, že to tam... Aha, tady nic není. A že mu to jenom vykradu a vrátím se zabít pána Minotaura někdy příště. Protože zatím to na mě vypadalo hodně tuze, no. Minimálně aspoň tratit ty peníze za nějaký nový spely a podobné věci. To by bylo velice příjemné, protože tohle nevypadá úplně, že bych to zvládnul. Tak já jsem nakonec tomu Minotaurovi ukradl všechno, co tam měl a utek. Něco malinko tam zůstalo, ale proto se chci vrátit až potom. Jo, vy potvory, co vy jste? To je lučišnice, vás ještě neznám. A ukradl jsem to, co šlo. Utek jsem, jeho jsem tam nechal a chci sem vrátit pozdějc. Protože tam to vypadá celkem na dlouho s pánem, že to bude trošku složitější. A vlez jsem tady do nové lokace. Chci utratit nějaký peníze, protože Minotaur se rozdal celkem dost. I nějaký itemy tam byly hezký. Čekaj, vyfni tam. Kaž si, kamarádko, ty paní má nějaký hezký nový palcát. Ten je parádní. Čestu má tady tu novou. A jinak tam asi nic extra zajímavého nebylo. A já to i pomlátím venku něco. Mrknu po městě, naberu questy a uvidím, kam ještě dneska mrknem. Tak jo, já jsem si prošel tady celý to město, teda aspoň doufám, že jsem ho prošel celý. Trvalo by to strašně dlouho, než jsem prošel každý baráček, nabral questy, odevzdal questy, nakoupil si nějaký věci. A co se stalo ještě? Tady se nic nezměnilo u pána, tady jsem prodal všechny ty jantary, co mi zbyly z toho dungu, co jsme byli minule. Tak tady pán to vykupoval, takže mi teď zase naskákaly goldy, já už jsem měl asi 2000, si říkám, sakra, to je dost blbý. Ale zase mi to teď hrozně naskákalo nahoru, tak ještě něco možná koupím. Tady jsem prodal ty kosti od těch kanibalů, to taky dalo nějaký goldy, což je fajn. Tady paní jsem koupil léčení paralýzy a to by mělo být healování, tak jej to rovnou naučím. Aha, já už to umím. OK, no tak. Tak nic, dobře. Stane se. A tady jsem si pro magičku, už je expertka na kudličky. Nakonec jsem tam dal ty dagerky. Místo holí. Prodal jsem ten gong. Úplně náhodou jsem tam prokecával NPCčka. Prodal jsem ten gong, co jsem měl u sebe už asi 10-12 dílů. A koupil jsem jí tady nějaký taky spely.
Mám konečně městský portál, na ten se těším. A hej, to taky mělo být super. Takže teď tady mám buffíky, používám ten Bless a Heroism často, když na to nezapomenu. Co tady máme, to healování, tak uvidíme, jaký bude. Jestli to bude lepší nebo ne. A tady paninka, co na to umí teďko novýho, tady asi už nic moc novýho není. Tohle by snad měla zakástit na celou partu, no jasně, na celou partu. A hele, tady je to vidět, jo, tady je to vidět. Tohle nejde kástit na celou partu, jo, to musí být master. Jasně. Okej. Já už mám snad ve všem experta, ve spelech, co mám a v abilitách jediný co, tak tady paní pořád neumí s macíkama, pořádně, protože jsem tady nenašel trenéra, ale na to se pak podívám někdy za kamerou a půjdu teď asi proskoumat trochu ještě mapu, vybít to tady kvůli expům a vlezu do nějakého dungu, tam ještě zapnu nahrávání a uvidíme, co tam všechno nás potká. Jinak ještě si jdu tady do hradu, aby mi měli povýšit tady moje dva rytíře. Tak doufám, že to bude dobrý a bude to poznat. Tak jo, tak jsem si to tady trošku prošel. Jak můžete vidět, je na mapce. Nakonec jsem skončil tady obelisk, myslím, že jsem viděl. A tady nějaký dunk. Já si nejsem jistý, co mě tam čeká, absolutně. Ale vůbec. Ale už vím, že bych si mohl zakouzlit tady dopředu. Aspoň pár spelů. A ať to vypadá trošku líp, protože vždycky na to zapomenu. Kde to máme? Tohle ještě chci. A tady paní Heroism, jasně. A jdem tam mrknout a uvidíme, co tam bude a nebude, no. Jo, to je ten šílený blázen tady, zavřený. No tak uvidíme. Se mi moc nelíbil ten zvuk. Halo? Tu někdo? Je tu někdo? Není tu někdo. Výtah. Výtah. No, já vůbec nevím, jestli mám klikat tady na ty blbosti, ale zkusíme. Au, protože to bolí. On je prokletej. OK. Ale to umíme. Zkusíme znova. Jo. Tak to asi dělat nebudu úplně. To nevypadá úplně fajn. A zkusím ještě tohle. Jo. No, ten nevypadá moc úplně v pohodě. Já to radši loadnu. Protože to nevypadá úplně, úplně zdravě tady pán zrzavej. No. A co tady? Co s tím? Jo, tak na tom jsem měl asi stát, nebo to nějak nechápu teďkon. Čekat. Jo. Jo, tam jsou dveře. Aha. A tam jsou taky dveře. A tady jsou taky dveře. Jo, ale odsaď tě neotevřu. Okej. Okay. Tak si jdem dolů. Zkusíme teda tady vyjet. Co bude? Co, otevřem to? Otevřem to, super. Ale trošku mě děsí, že tady zatím nikdo není. Mě děsí hodně. A tady bude místnost jenom. Ta minimapka je super, ta prozradí takových věcí. To je úplně úžasný. Jo, takhle. No tak nevadí, tak to tady pobijem. Akorát co musím dát pozor, já myslím, že tenhle velký skeleton něco dělá ošklivýho. A nejsem si jistý co. Jinak začal jsem používat ten fireball na ty potvory, co byly venku, tady na té mapce. A musím říct, že je to velice dobrý spell, že jsem tam těch monků rozbil rovnou několik najednou. No hele, už je zase C překvapený. Jo, on je rozbitý nějaký. Hele, nechoď ke mně. Jo, ale... No,
A tohle nevím, jak se léčí. Já myslím, že to zmizí samo. Že to je nějaký nepodstatný debuff tady to zrovna. To myslím zrovna mizelo. No, kostrouni, pište pryč. Ale teda vypadá hodně vyukaně, kdyby mu někdo šáhnul na zadek v tramvaji. A když se otočíte, tak to není hezká slečna, ale chlap. No, já se tady na to trošku bojím klikat. Že my z toho zase všichni tady zbláznějí. Tak uvidíme. A peníze. To je fajné. Nic není. Jo, a nevím, proč si onemocnila ty, teda. Ale... Jo, počkej, disease. To mi asi neumíme léčit, člověče. No, ale to je velice špatný. To je velice špatný. Co s tím? Jo, no, tak s tím dáme load, teda já to trošku očítuju. Se omlouvám všem, ale... A teď tady bylo jenom 70 goldů, no, tak... A teď to bude zase, no, jasně. Okay, a já když to zase loadnu, tak to bude zase jiný počet goldů. Teď to bude zase hodně. OK, tak to necháme takhle. Tady jsme přišli. Co bude tady? No. Čeká, že nehraje tady paní, bych tam na něco hodil pořádnýho. Ale, hej. Fireball na vás, zranti. Tyjo, teď se bojím, že už by mi ten fireball hitnul. Už jsem taky zkusil, že není úplně dobrý nápad to házet na blízko. Moc. Ty, ale dobře tady padá jako. Tohle celkem ujde. To je hodně dobrý tohle. To je hodně dobrý. Ježíš Maria. No, já to save, no to zase dopadne tohle. To zase dopadne. Ježíš Maria, ty jsi slabuč. Vy jste všichni slabučcí. No to ne. Jak se vám to stalo, sakra? To nějak nechá? Nevím, kdo mi to dal. Fakt netuším. Teď nerozumím tomu. Nerozumím. Jo, spadl nám hejst, tak já si ještě nahodím hejst. Tak, paní, popožíňte nás, děkuju. Jo, a teď to musím sejmout znovu jak blboun. Co tady bude? A, nějaký pláštík. OK. Tady nic. Jo, tak já to zase loadnu, protože tohle mě tak štve. No, teď se tady vytáhne jiný pláštík, OK. Tohle bude zase nemocný, tak tam nejdu. Mrknem tady dál, co tady je, no. Co je pro boha to modrý na té mapě, to se mi nějak nezdá. Já mohu se healnout taky trošku. Jo, teda vás tady je, kluci. Bože, já doufám, že teď mi to tady nedá do mě. No, dalo. Ups, no, to je přesně ups, no. A jak to se dá? To se dá. Ale toho velkého bych se chtěl zbavit, oni dávají velice ošklivé věci na mě. No. Ty pláho. A já to kajtnu malinko, já jich jim tam chtěl naházet nějaký spely. Aspoň. No. Tak doufám, že nebude zas ups. No to bude velký ups, sakra. No. Jsi nějaký moc zdravý, kámo. Je to healnem. No. Ale už to jde o hodně líp než předtím, aspoň než ten minulý dunk. Tady je to zatím s těmi kostrounama hodně v pohodě. Ježiš Mariano, teď jsem se trošku lek. Ty jsi v pohodě. Já už mám z toho PTSD normálně, ty výrazy jsou takový dost zvláštní někdy, jak je to starší hra. Jo, no, hodně starší hra.
tak si nikdy nejsem jistý, jestli se tváří tak blbě jako normálně a nebo jestli jsou prokletý, otrávený, nebo jinak rozbitý, tedy ty moji kluci a holky. Víš, kam utíkáš? Stůj, ale... Řekl jsem stůj, teď jsem omylem kliknul na tohle. Jsem celkem rád, že mě to neotrávilo. To je pak tlačidlo tady. Ukáž peníze a nějaký svitek. To savenu a šáhnu tady. A nic tam nebude. Okay, tam taky nic nebylo. Co je tohle? Switch. Tak uvidíme, co se stane. Tudu. Jo, a tady už nic víc není. Možná nějaký ty ostatní dveře jsem si teď otevřel, že půjdou pomačkat. Tak uvidíme. Když to tady pomalu, pane bože. Chci mít sem. Můžete jít dolů? Nemůže. No, OK. Tak pojedeme tady nahoru. Sejvnu to. A doufám, že to tady půjde, protože... No, a tam se to otevřelo, ale... No. Ty bláho. Ale já úplně nevím, co s těma dveřma má. Protože... No, jo, dobrý. A co ty seš? Proč jsi zase slabůčký? To jsou nějaký pasti, nebo... Co to pro boha je, tohle? To je velice zvláštní. Tady mi něco nedochází hrozně. Ale hrozně, protože předtím jsem tady byl taky slabý, jestli je tam nějaká pást, že něco šlápnu a všichni jsou najednou slabí. Nebo když čouchám do toho výtahu, že by mě to oslabilo. Nevím. Jau. Nechte mě bejt. Ale ty kostrovní fakt jdou pěkně, úplně jsem z toho nadšený, jak to najednou jde úplně parádně tady všechno. Tak jsem zvědavý, kdy mě vyvedou tady z omylu, že zas tak dobře to určitě nejde. Ale jako úplná paráda teď, fakt paráda. A co ty seš? Prokletá, no. Ale to by se měli umět zaléčit. To by neměl být problém. Ukáž. Doufám, že to může sama na sebe hodit tu kuru, protože mám pocit, že to failuje spely. No jasně. No, tak to je ale dost blbý. To ty bláho, no. Pardon. Tak já to loadnu, no, protože tohle nechce se mi chodit do chrámu. Tady kvůli tomu, že zrovna jediná paní, co kurznutá být nesmí, tak dostala kurzu. A to dělá podle mě ten velký blboun červený, tady to ty kurzy. Tak jestli mi kurz neznova, tak já nevím co, no. Já zkusím mít to červenýho, ne co ty seš, co se rozpitá tady, no. Ta se taky hodně diví, taky někdo v tramvaji šáhnul na zadek a očividně není nikdo hezký. Co tady bude? No, to savenu. A musím se potom ve městě podívat po tom spelu, co by to... Já nevím, co by to dávali. Disease, myslím. No, ukaž to, co to je. Disease, no, jasně. Tak se musím podívat a já jsem já bych přísahal, že to umím léčit, anebo si to pletu s těma pojiznama, asi si to pletu. Jo, vás tady je. Ale nevidím červeného kamaráda vašeho tady. Tak pojďte, kluci. Ježíš, ta vypadá chuděra. Jsme už tady všichni trošku depletnutí. By to chtělo asi už vyrestit pomalinku. A přijde mi velice podezřelý, že tady není něco těžšího. Zatím je to fakt jako hodně na pohodu. A to se mi nějak nezdá. Nějaký rukavičky.
Tady je prd a tady mě to otráví, že jo? Ukáž, savenem. Ne, tady mi to má peníze. No, tak to je asi dobrý. Tak jsme se spletli, no, co už. Tě healnu, akorát nevím, proč. Já vidím enemy na zemi, nebo nevidím. A zakouzlím znova. Many je dost. Many je dost. Ty bláho, ale vás tam je požehnaně teda tady. A bože, já doufám, že nebudu litovat toho fireballu. Ne, paráda. Krásně to tam nandalo. No, tohle jde fakt pěkně. Neček, ale nevím, jestli chci tankovat to. No, super. Je mrtvý ten velký, tady ty už dobí úplně v pohodě. Na blízko to už není problém vůbec. To už by tady kostrouni mi přece nemůžou nic. A my mi možná rozbijí armor, mi přijde. Že tam jsou takové efekty na těch postavičkách a já mám pocit, že tohle když bylo, tak vždycky jsem měl rozbitý brnění. A jak uvidíme. Tady vypadá, že to taky není úplně velký dunk. Protože mi chybí poslední dveře, jestli to tam bude stejně velký jako tady. Tak to mám hnedka hotový. Kaš. Jsou zase nějaký itemy na zemi, tak na to mrknem. Nějaký spell jenom. Ta, scroll. Nic není, tady je tlačidlo. Taky nic není. OK. Akorát by se to, ale já si to můžu zarestit. No, úžasný. A já si myslím, že tady ty otevřený pusy, když vyrestím, tak jim zmizí a budu úplně v pohodě. No, OK. Jo, mě přepadnou. Hajzlové, když spíme. Jo, my u toho spíme. Ne, ty dvě spějí a... Jo, oni musí praštit, aby je to vzbudilo. Ten zvuk boje je jako neprobere. OK, to je velice zajímavý. No, to je zase překvapená, co všech se z toho... Ale nějak teď hrozně dostávám. Se mi nezdá. To mi moc nezdá, kluci. No a tady je ten velký hajzl. Tak hlavně mi neproklej tady paninku, prosím, jo? Děkuju. Musel si dát do toho kómatu, nebo kómatu, do toho bezvědomí, ty hada. Tak co, můžu se už teď vyrestit, prosím? Děkuju. Paráda. No jasně, jsme všichni v pohodě. Jsme všichni v pohodě, pojedem dolů, pojedem. A teď zatím začnu kouzlit. Co jsem to zakouzlil? Světlo? Asi jo, dáme wizard. Vydáme heroism a ještě ten haste jsem chtěl zakouzlit. Tak jo, jsme si vrem to a vypadá to, že já dojdu dunk dokonce. To je úplně super. Nedá bych to zakřiknul, ale teď to vypadá úplně jinak, sakra. No nevadí, co? Okej. Okay. Tak to budu muset nějak opatrně proběhnout. Zkusíme. Jo, jak ty typa trošku větší už. Žádné to mě štve, jak to musím loadovat, když se tam otrávím. To mě fakt štve. No, tak jo, tak tuhle zrovna otvírat nemám. No, tuhle ne. Zkusíme tuhle. Tady nic není. Ježíš Maria. No to mě štve tohle. To mě fakt štve. Mrknem. Jo, a vy jste co? Zlí spiriti, no. Nebo duchové. No co na vás bude fungovat? Jo, asi všechno. Ježíš, neřvěte na mě. Je ten poslední tady. Tak to jsem tam myslel, že udělá něco trošku víc.
To bylo dost trapný na to, že to je nová potvora, kterou jsem ještě neviděl. Tak jsem si fakt myslel, že to bude dělat něco horšího. Tady nic není, tady nic není. Tady je štít, pro. A už nic. Kjo. No, to sejvnu. A rychle pryč. A uvidíme, co tady ještě bude. Já už to chci dojít. Už to nevypadá úplně velký tady. Aha, no, tak možná vypadá. Kam nejdřív jsem do téhle místnosti, to vypadá, že jo, pokračuje taky, no. No, jsem nějaký šťastný moc, kámo. O bože, rakev, ne, sargofág, ale vypadá to teda spíš jako rakev než sargofág, teda. Si mi, nevím, já si myslím, že takhle sargofág by vypadat neměl, teda. Jako jestli tohle je sargofág, já nevím, no. Třeba mě opravte v komentech, ale tohle, to, takhle bych si fakt sargofág nepředstavoval. To je prostě rakev, úplně obyčejná rakev pro nějakého pohůnka. Co by... No ale tohle se mi tam moc nelíbí. Tohle se mi moc nelíbí. I vám ho tady jde otevřít, to OK. Tam vypadá, že bude něco ošklivýho. Ale já bych ještě možná chtěl zkusit ty dveře tady na straně, protože tady vypadá, že to bude něco většího. Aha, tady jsou taky ještě někam chodba. Jsem se ani nevšiml pomalu. Ale tady někdo je. Umři, pane kostlivec, již jsi nějaký odolnej. Nebo já jsem se akorát netrefoval hrozně. Co ty zase seš? Slabůčký. Jste všichni slabůčký. Tak to si děláš srandu, ne? Fakt nevím, jak se mi povedlo, že jsem zase slabý tady. Nedá se to nějak... No, nedá se to hromadně. Mě štve tohle. O bože, se netrefím. No. Super. Je. A já jsem si myslel, že tady už je jenom ten jeden. No, tak pome, kluci, na tebe bych chtěl. No, sakra. No, ups. Já tě mám takový ups, ženská jedna bláznivá. Prej ups, jako. Tady odbouchne půlku party a řekne mi na to ups. No, au, už mě nechte bejt. Je hlavně nejrad, aby tahle byla prokletá, protože si to neumí sama vyléčit. Ale to se určitě nestane, to se nemůže stát, že mi prokleli zrovna jí. No, super. Super. To polutíme. Co to je? A, jsme úplně mrtvolo. Tak to jsme potom. Co je tady? Výklenek, výklenek a nic. No, tak výklenky, prosím, nebuďte otrava. A nic. Peníze. Tady nic není vůbec. Jsme kostrouna, pojď mi. Co je tady? Ještě mi to zase všechno otráví určitě, já to bude zase budu loadovat, jak blbou, káš, ne, boty. O, otrávený a tady je, tady nic není, no. Tak jenom ten první lutnu. O, bože, ne, safe ne, já chci load. No, jasně. Jenom tenhle, tady. Boty dobrý. A tady jsou ještě jedny dveře, tak tady byla asi nějaká místnost, to půjde. A pak půjdu do pro... No, nech to mě, nech to mě. Jau. Naštěstí to zase tolik nebolí. No, ale ten druhý mě tam užitovat nemusel.
Ale ty vrejti nebo spiriti tady mě fakt překvapili, že nic moc neumějí. Jo, to jsou spektry, to je něco jiného, tohle ne. Jo, jste trošku někdo jiný. Aha. Tak vy už umíte celkem. No, ale teda ty červený jsou o dost horší, jsou celkem držáci. Jo, já už mám obě paní takhle bez vědomí. OK. Tak ty byly celkem drsný. Já se z nich dělám srandu a oni mi takhle naložej. No, tak jo. Goldy. A otrava? Ne. Super. A můžete je někde porestit? Můžu, super. Doufám, že teď mi nic nepřepadne, protože to by se vážně nehodilo. Super. Ježíš, a to musím všechno zakouzlit. Tak pojďme. Jsme to nějak rychlejc. A už jenom Wizard Eye, myslím. Yeah. A jdu to rychle doprojít. Ono už se to přece jenom trošku protahuje. Já se na to vykašlu. Já se na to... A teď jsem ještě vedle. A tak to mi skoro nic neudělalo. Tady healnu, to je dobrý. A mrknem, co je tady teda. Tady si myslím, že jsem to otvíral. A... Ty díry. Je to vůbec... Ne. No, tak jo. Takže... Jsem blbej? Co to bylo za save? Tohle bylo ono. Aha. Aha. A hajzlové? Tak to ne. Ty bláho, ten bolí. Ten bolí. Co já tady na tebe mám? Pane píše. Ten fireball. Já tomu vůbec nic nedělá. No. Teda byste... O mu nikdo nic moc nedělá z party. Aha. Ten menší celkem jde, ale ten velký bolel jak blázen. Já tady savenu. A už to začíná být hrozně dlouhý, to videjko. No a já zkusím domlátit na blízko, uvidíme, co to udělá. No jo, to je... Jo, paní kouzelnice je sice bezvědomí, ale... Ale on dostává celkem nakládajdu. Jo, aha. Aha. No, tak ten konec si asi nechá... Jo. Jo, tak takhle to nepůjde. Nebo ubiješ ho? Ubiješ ho. Hele, no nic, já tady ukončím. Já děkuju za zkouknutí. Jestli se vám videjko líbilo, dejte prosím like, odběr, koment, cokoliv. Mě to hrozně udělá radost potom. A v dalším díle to teda tady dojdem. Já uvidím, jestli to budu loadovat, nebo jestli se spokojím s tímhle a prostě vyhýluju to v chrámu. Ale dobrý, mějte se. Čau.